tento rozhovor je vlastně u příležitosti to, že se mi dostává jakéhosi ocenění. Já bych měl být vděčný, ale já nemůžu být vděčný, když vím, že moje děti 10 let prostě, když opustí školu, tak nebudou mít kde hrát. Ten kult kasacink, jo, ta neviditelná ruka trhu by neměl být jediný rozměr a jediným hybatelem našeho společného života. To se mi zdá strašně málo. Moderní člověk nebo postmoderní člověk je vydaný na pospas ohromné lavině všelijakých informací a všelijakých zajímavostí a není možný prožít všechno, co se nabízí, takže my v tom jako rychle listujeme jako takový ty slečinky barevnýma magazínama. Jednak jsou tady ty avantgardy takový, to říká se tomu alternativa. Teď jsem o tom slyšel Munzara ve svým medailonku povídat. Jo. Lidi se nezajímají o to, co sdělit. Je avantgardisty, alternativce, zajímá, jak to říct otřásavým nebo neotřelým nebo burcujícím a iritujícím způsobem. Ale třeba mám tě rád, se prostě nedá říct jinak, než z hlouby srdce, a to už je jedno, jestli je ten herec vychovaný tak nebo tak. A na druhé straně jsou to prostě ty muzikálové scény, to jsou ty, ze kterýma je ta neviditelná ruka navýstost spokojená, protože vykazují v těch sloupcích má dát i dál, tam je to naprosto jasný. Jo? A přitahuje to určitý typ lidí, kteří se nechávají tou reklamou a tou snadností toho zážitku. Já proti tomu nic nemám. Já jsem součástí showbizu taky. Ale my jsme ho vždycky dělali trošku jinak. A tak, jak to dělají ty muzikálové scény u nás, tak takhle to na západě dělají daleko líp. My ty věci vypouštíme. My prostě, na čem se dá vydělat, to upřednostňujeme a už se stává nevýdělečnost, se stává argumentem proti. Ale řekněte mi, kdy byla poezie na tom tak, že by sama na sebe že by vydělávala. To prostě není možný. Možná, že je nejvyšší čas, aby se objevil nějaký ten český Gil Lipovecký a všecko tohleto jako zvážil a promyslel, kde už jsme ujetí. Kde je ten společenský a kulturní život už mimo mísu. Kde už to prostě je napováženo. Kde už ztrácíme velmi důležitý životadárný zdroje, protože nejde jenom o energii. To je taky mimochodem. Energie je jedno z nejfrekventovanějších pojmů. To už je, jako se neříká, to je krásné. Se říká, to má ohromnou energii. A já mám ale podezření, že jsme národ chcípáků, kterým imponuje jakákoliv podoba energie. Jo? Takže pozor na to. Možná, že se mýlím. Možná, že přestřeluju. Ale František Halas říkal kumštýřům a mladým lidem vůbec. Říkal, víte, je lepší přestřelovat, než nedostřelovat. Tak pojďme přestřelovat třeba si něčeho doberem.